Zdravím všechny viliony a vilionky, já vás vítám u druhého let's playe na Minecraft a budeme dneska těžit a natěžíme si dřevo, pojďme něco zabít a doufám, že najdeme nějaký železo, takže pojďme na to. Tak. Masíčka. Tak, takže není noc. Tak, jdeme se zasadit, zasadíme si žádný saplingy, torčky, dáme si pár torček, 4, to by měly stačit možná, doufám. Jo, tak půjdeme třeba tady, něco najdeme. Jo, jinak chci pozdravit Greenyho a budete mi ho možná mít v popisku videa, takže můžete se podívat na jeho kanál. Tak. Super. Ten gravel je blbej. Si půjdu pro lopatu, protože to je o ničem, tady mi ten blbej gravel. Tak. Dáme si kamenou. Tak. Kamenou lopatu. Tak. Možná nevím nějaké železo, no byl bych jsem rád, protože bychom si konečně udělali nějaké brnění a možná jste teďka slyšeli pavouka, ale ne. Jo, slyšíte. No tak jestli ne, no tak možná uvidíme někdy jindy, no, takže možná se s ním budeme brát, ale možná to bude kejvka, takže to bude dobrý. To by bylo dobrý, hodně dobrý. Železo, super, to jsem přesně potřeboval, výborně. No tak čekal jsem, že to bude trochu delší, ale máme železo, ale pojďme těžit ještě dál, takže tyjo, docela hodně železa. Budeme točit dál a tady tyhle let's play budou kolem 10 minut, potom možná budou víc, takže buďte rádi. A zase potřebuji další torčky. Tady něco naspavné. Kvůli já potřebuji docela uhlí, protože potřebuji vypálit tady to železo. Takže no to je blbý. Už. Jednu torčku. No. Si určitě udělám stoneový pickaxe a když mi něco vyjde, tak nebo určitě mi něco vyjde, tak bych si možná udělal meč nebo krumpáč. Jo, super, uhlí. To je docela dobrý branch. Tak. Super. Uhlí je vždycky málo, takže asi nám to i nalevlí, takže to je dobrý. Tak si možná vypeču to železo. Možná ty videa udělám trochu delší, protože jak vidím, tak už za chvíli bude 5 minut nahráno, takže budeme to muset udělat třeba 15 minutové videa, nebo nějak tak přibližně. A jdeme dál těžit. Tak.
musíme rozbít tady ten stone nový pickaxe. Si půjdu dělat ten železný, no. Ale zatím ještě je docela v dobrém stavu. Ale tady ne. Možná by to bylo dobré, kdybychom našli nějakou kejvku. Pro ty lidi, co neví, co to je kejvka, tak je to jeskyně. No, potřebuji další točky. Ale 20 uhlí, to je docela úspěch. A 7 železa, no, tak trochu úspěch. No, tak už půjdeme nahoru přibližně. Ještě potom budu muset upravit, protože tady, jak se to zase, jakože bocha do té stěny tou hlavou, tak je to blbý. To bylo třeba dobrý. Tady možná zvětším ještě trochu. Tady máme takový malý. Tak. Si vyspíme. Tak. Crafting, aby to nebylo uprostřed. Co? Aha. Máme sem třeba. Pes bychom mohli dát sem, tady dáme ještě jedno. Tohle si uděláme další. Tak. Tohle je docela plná. Jo. Pěkně plná. Sám tu čistku. Máme větší. Toto. Zatím. Všechno tady hodíme zatím. I ty dřevěné věci možná budu spálit. Tak. O, uhlí máme. Tak. Budeme si vypít to železo. Dáme tam tu lopatu třeba, aby se to upeklo. Tak. A no. Ještě bychom mohli. Kurně, tam je creeper. Chtěl bych sem umřít teď hned tak rychle. Můžeme to jít zkusit. I tady jsou spideři. Jo, že? Co mi povede málo, když si zabiju creepera. Vždycky vybuchne nebo něco se mu zase stane. Už. Cože? Je, můžu si potom ještě udělat luk, ale potřebujeme graveu. Je tam další creeper. Co to je? No super, přesně 3 vlákna. A tady ten creeper mi štve. Fogo. 2 jo, ty parchanky. Jo, já to nazval. Oh no! Tak to bylo štěstí. To bylo velké štěstí. A ty bugy jsou docela blbý. Tak jdeme už domů. Tak. Moc teda opevněný to tady nemáme.
nevím nic moc. Tak, menší výprava. To už dopeklo. Aha, to je dobrý. Super, takže... já bych si možná udělal kalhoty. Jo, udělám si kalhoty. Tak. No, říkal jsem, že si uděláme pickaxe, no, tak už asi neuděláme. No. Tak. A vlastně tady to už je dobrý. Trochu to tady tak zvětšíme, aby to dalo vůbec chodit. Pak je to strašný tady. No, už to chvíli ke konci to video, takže dokud tam to tady, já se s váma rozloučím. Takže už to skoro je. Kurňa. No tak to doděláme v dalším díle, no. Takže vyjdeme nahoru. A se uvidíme u dalšího videa, takže čau.